Ahoj, vítám vás u Holvio Show. Možte vám omlouvám, že dlouho nebylo video. Bylo to několika důvodů. Netkáte, nepilorně na tehu, na netým, na těmi jiný lidé máli jenom takovou. Dneska by ten film mluvil, já Roman Primula tehu na Polpavu. Zrovna na Slavery. O tom, kde je Slavista, mi je jedno. Ale jestli Slavie hraje Polpavu, to se vás nevím. Jak někdo může dávat základy, kde tam polutuje? Jak je to modný? Uvidím, jak mi budete ptát holvy o mě, ale jste na to, na covid? To mi je upudlé, kde mě jste na covid. To já s tím. On má jeden příkladem. Pak se vy divíte, kde to lidi na vás naslaný? Vy to tam nechápete? Já můžu asi ne, kde to kurva jsme? Potomka imunita mě nezajímá. Porutil brány na dýdení, tam měl dostat stejný své jako občan České republiky. Pravidla je to pravidla, nikoho výjimka. Jestli bylo ve právách, na TV Nova, kde mohou jít na ten zápas, kdy budou mít ten na covid. Jako papaláci mohou, jako my slušní lidé a moji kamarády nemohou. Je to normální? Je to fail? To tak není fail. Papaláci zaplatí, ale na fotbálek. No, prostě by měli jít příkladem. Nám slušním lidem. Jak ne, na té fotce je vide, kde neměli lodotupy 2 metry. Co si tam děláte prdel? Jasně, každým obchodem je 2 metry. Dva metry. A tam mají 2 metry nebo to? Co ty o tom myslíte vy? Napište mi to do komentáře. Děkuji vám. Jestli se vám dnešní video líbilo, tak mi dejte like, odběr nebo koment. Hlavně to musíme sdílet. Pošli to každému, koho znáte. A je pravda. Ahoj.